Jako žena mám určitý způsob vedení, který může vlastně osvětlit ty různorodé přístupy mezi mozkem a srdcem. Ženy primárně zkoumají to, jak propojit to zaměření na ty čísla a na ty výsledky a na to, jak vlastně udělat své zaměstnance spokojenými, šťastnými, aby ty výsledky vlastně přicházely sami. V každé situaci je potřeba ty ingredience namíchat trošičku jakoby jinak. Myslím si, že je hodně důležitý je mít zájem o ty lidi. A ten druhý člověk to vždycky vycítí. Já si myslím, že i velká korporace se dá řídit jako rodinná firma. Nejdůležitější věc pro výchovu budoucích lídrů je začít u sebe a mít rád sám sebe. Každý leadership by měl začít u každého člověka doma. A u mě doma to znamená, že se snažím dát co nejlepší příklad svým dětem a vychovat je. Momentálně, protože jsou relativně malé, jsou to dát jim ty správné školy, udělat z nich správné Čechy a zajistit, aby tady zůstali, aby nám pomohli. Obecně si myslím, že ve firmách a českých firmách, s kterými jsem některýma prošel, je, že nevychovávají lídry, protože ti, kteří jsou lídři, se snaží zabetonovat se na těch pozicích. Souvisí to s tím jistým strachem o tom, co se mnou bude dál, co se stane, když náhodou bude někdo lepší než já, a je to snaha prostě udupávat ten talent. Myslím si, že naopak to pochopení, kdy se to otočí, vás za A osvobozuje a za druhé vám přináší spoustu radosti. O Generation Y se často píše, že ta generace náročná, že chtějí vše najednou, že se chtějí být zahrnutí do rozhodnutí. Na straně druhé se o nich ví, že to je generace, která si vyřídí hodně hodnotami, které jdou za materiální hodnoty, a že to je generace, která je připravena se v těch hodnotách orientovat a žít je. A řízení lidí přes hodnoty je vždycky jednodušší než řízení přes peníze. Tak, jak je napsáno v Malém princi od Saint-Exupéry, chceš-li postavit loď, nedávej lidem nástroje, ale nauč je toužit po moři. Každý chce být přínosný. Já jsem stála tolik času s lidmi a každý chce, aby mu ta práce dávala smysl. Posláním Attairu je rozvíjet lídry přes nový způsob leadershipu. Takový způsob leadershipu, který je založený na přispívání, synergiích, sdílení a zranitelnosti. A ještě na závěr bych chtěl poradit jednu věc budoucím lídrům. Používám takzvaný americký úsměv.